Co se stalo zajímavýho? Tak my tam nejdeme, ne? Víku, můžeš si ji vybrat. Já vlastně. Takže byl třetí. Ne? Můžeš sám klidně. Jsi to rozbil. Jak to probíhá? No, vole. Nazar, co jsi tady? Tě neviděl přijít vůbec. Co to je? Co to je? Laguna. To nevím, co je, tak jo. Když tam vybrat, tak máš tě mýlu. Když takhle? Kdo tady, kdy jde? Jdeme spolu. Jo, ty byli na stejno. Já tam nechci třeba, ty bude zima. Tam nebude. A hlavně tam nebude s tím, jo? Ne, dobrovolně. Já už tam nejdu znova. Já tam taky nejdu. Já mám fajný kuci. Co si vyberete? A potřebuji mít obranu. Nemáš tam noční vidění? Nemám. I když ještě se tady nastalo. Co? Už jdu pro přeba, výzáček je dobrý. Jo, jo. Já jsem myslel, že tam budu sám.
Asi konec, no.